Wartet! Oh, oh. První bránku domácích střílí hráč číslo 16 Zdeněk Taufmann. Ta utkání 1-0. Сам! Да! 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 Да
Ustrání 4-2. Čelou Ustravské utkání divizace. To bylo čase 2-0. Vítězili domácí hráči nad družstvem OZ Letohrad 4-2. Přátelé, děkuji vám za návštěvu. Těšíme se s vámi při dalších sportovních fotbalových akcích. Nashledanou a příjemnou cestu domů. Příjemný volný pondělek.